Můj největší zážitek určitě, když vzpomínám na to, na ty dorostenecké léta tady v Baníku, mistrovské tituly v dorostencích, potom vlastně první ligový zápas, vůbec ta kariéra za Baník Ostrava, díky němuž jsem se dostal i do reprezentace, čeho si jako nejvíc vážím. No, Baníku ke 100 letům oslav bych přál samozřejmě úspěchy, co se týče ligy, českého poháru, evropských pohárů. Samozřejmě už další dobu se na to čeká, na takový nějaký úspěch, ale věřím tomu, že ta cesta je dobře nastavená a že se zabude více odchovanců do sestavy, aby vlastně tady nastala znovu taková ta atmosféra toho domácího celku a vůbec, aby se to posunulo někde výš než současnost.